Jo lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska se podíváme na hru The Sims 4. Je to úplně superová hra a já si myslím, že to bude určitě super, když se na to podíváme spolu. Takže začneme tím, jestli pojmenujeme svoji postavu a zkusíme to udělat co nejvíc realističtějšky jako já. Prostě bude to kopie mě, prostě jako replika mýho života. Který samozřejmě obohacená o nějaký ty věci, jakože se budu dospělej, nebo že budu pracovat a tak dále. Takže jméno, určitě chceme začít jménem. Takže já jsem... Kuba? Joloušek. Jsem Kuba Joloušek, těší mě. Tak, ale takhle rozhodně nevypadám. Takže začneme určitě obličejem. Rozhodně nechci hánit doplňky. Ježíš, ty máš ránu, chlape. No. Můžeš volit. No, tak jakože natáčme to jedno. Ano, rodinná návštěva. Respektive se hrát, nevadí. Takže dáme se na tvář a... Musíme brát nějaký odstín, já jsem takovej... Asi jo, to by asi mohlo být. A počkat, to se změní tata i s typem obličeje, že? Počkat, já jsem takovej... Ježiš, co to, ježiš, já nejsem žádný. Tyjo, krása, ono se pak hodně změní, až změní mi ten zbytek obličeje, ale co mi je tak nejpodobnější. Ale jo, dáme třeba tohleto, vypadá celá v pohodě. Jsem takový sněčí a to je jedno. Vady na kráse, nějaký vady na kráse, nemám asi úplně dokonalej. Tak, vlasy. Tak jaký tady mají hairstyly? Tohle je, to není úplně podobný mně. Tohle už je trochu bližší. Dáme si asi tohleto, ale barvu majte nějakou trochu jinou, nějakou ke mně více hodící. Ty vousy jsou fakt hrozný, to ne. Jako já jsem blondiáka, dobře, dáme přibližně asi jednu tady ten odstín, to je jedno. Vousy nemám, jsem hololhavě dětská prdelka. Pokrývku hlavy nic nechci. Nějaký doplňky, nosím něco. Nenosím, kašlu na to. Make-up, taky nic. Tak obličej by jakž takž byl, ale počkat, ne, nebyl. Potřebuji rozhodně jiný oči. Tak barvu. Krása, byl strašný kundák. Já mám jako modrozelený, no. A... Ale asi jo, dejme tomu. Ale rozhodně nejsem takový špekur. Ježiš, ty prsa, koukej na to. Tak počkat, obočí mám taky jiný. Obočí mám tmavý. To mám, tak asi tak, co to je? Ježišmarja. Jo, mám taky do obočí a mám ho, já ho mám docela hustý, jako popravdě. A ježiš, jako mám dvě obočí, nemám jedno. Jo, to by, no. Ne. Ježišmarja, ho nemám tady vzadu tak jako protáhlý. Co to je? Nehejbej se, ať to vyvidím, jak to vypadá. Ježiš, tepa hrozně. Ty ježiš, já vypadám úplně nechutně, to obočí je divný. A jo, mám fakt co takový široký, no dejme. No dobře, to s tím asi dokážu žít. Tak počka, dál. Už druhý. Ahoj. Už je to. Jo, už je. Jo, dobře. A co, dobrý všechno? Jo, v pohodě. Situace se sklidnila. Jo, naštěstí, jo. Tak, ahoj. Jo, měj se, čau. Tak zavři, prosím. Já se na to vysedu. Takže. Jdeme dál, musíme se dostat k tělu. Takže počkat, tělo, já mám... Nebudu za sebe stydět, jsem docela vypracovaný a tak takovýhle večko fakt nemám. Já jsem trochu jsem při těle a trochu jakože i namakaný. Tohle bych asi mohl být přibližně já, možná obojí trochu uberu. No. Jo, takhle přibližně. Tak, takhle přibližně jak vypadám. Ale jo. Jo, to by šlo, ale to oblečení musíme změnit a to fakt rychle, tetování.
Ty krásu, že jsem rukáv. No, jako já nemám žádný tetování, ale... Chtěl bych hrozně tetování. Ale tady nemají úplně vyložení, co by se mně líbilo. Co tam má napsaný? Ani to nedává smysl. Ne, dobře, nic asi dávat nebudu, protože ty kráse, paustě. Hej, asi si dáme tetování, to tak vidím. Dáme si na ruku tetování, jo, to půjde. Tak, barva pokožky, jo, dám to se nějak s obličejem, ať jsem sladěnej samozřejmě. Švek. Dobře, švek, OK, já chci tady to vypnout, dá se nějak vypnout tady to upozornění? Hádám, že jo, ale nebudu, nevím jak, nastavení hry. Hratelnost. Vzpomínkový. Ne, dobře, teďka to nebudu řešit, když tak to pak nějak odstraníme. To je jedno, dáme se. Vadí mi to tady. Typy, vypněte se, chci vypnout typy, to já s tím nemůžu žít. Nastavení hry. Grafika. Tohle to nic, nic bla bla bla. Já to chci dát pryč. No dobře, budem doufat, že to pak zmizí, už to pak nebude tam nějak otravovat, to je jedno. Tak já chci každodenní. Každodenní, to si dáme asi podle svýho, protože v oblečení je ta, no to já jsem vybíravej. Každodenní, tak v čem bych mohl chodit každodenní? Ty krása, já budu strašný swagger. Jo, úplně jsem se rozhodl. Jo, a protože tomu klidně můžu nosit každý den, že to nebude nic proti, ani proti všemu, ani ničemu. Možná... Ne, to je moc společnický, jak košele. Jako, zatím se mi nejsi bylo tohleto, ale jo, tohleto. Jo, to je ono, to je přesně pro mě. Tak, kalhoty, ježiš, žabky, ne. Nechci celé dělat, chci spodní díly. Tak, co tak jako... Já bych, že to může být jako ideální jako... Tohle ne, jaký ty máte ještě barvy? Jo, bude takhle sladěnej, asi jo. A boty, to chci něco pohodlnýho. Něco na tenhle ten způsob. Jako máte tady barvu? Takhle. Jo, to je ideální. Řekl bych, že takhle klidně můžu každý den chodit. Budu spokojený sám se sebou. Tak, dál, společenský. Až to jsme měli, tak formální, bo formální. V tomhle to mi pamatuje nějaký děda. Nějaký strejda 60 letej. Takovýhle elegant, jako, co? Nebo takovýhle frér s vytaženým rukávem a svizením kouskem tetování. Ale asi se tak celý sako a kalhoty, no ty boty hrozně ne teda. To do společnosti, ale černý, ježišmarja. To sako to je moc na svatbu, počkat. Jako tohle by nebylo špatný, ale... Ale jo. Bude taky trochu rebel, že on sako, tak je pohrnu, jo, to půjde. Sportovní, tak takovou teplákovku. Je se tady takhle tílko, v jiný barvě. Co? Já bych řekl, že by to nemuselo být úplně špatný. Takhle jen ale jo. Haha. A na cvičení. Dobře to ne. Ještě víc homo, please. Jako na cvičení asi zase mu dají ty kraťasy a dáme do jiný barvy, dáme třeba takovýhle. Jo. To je taky typické cvičení, i ty boty jsou k tomu dobrý, jo. To půjde na spaní. Jo, tady to chci. Ale rozhodně na jiný triko si zjiním, to budu mít nějaký... Ale já většinou jako, že spím takhle, no a vy musí... Přetáte, má to strašení mě jakhle spát, i když se jako taky popravdě spím, nevadí. Dám si nějaký triko třeba takhle. Jo, to může být ideální na spaní. Jaký tady mají ještě? Wow, to je takových variací. Tady některý jsou fakt pěkný, že bych je nosil i v reálu klidně.
Tohle asi se mi líbilo nejvíc, jsem to s tím tak projel. O! To je pěkný triko, ale tady na spaní je ideální úplně tohleto, nevím. Tady se mi to hodí nejvíc. Tak ještě to tvaní se mi líbí. A dáme na večírek. V takovýmhle vošemetném saku bych na večírek, tak to se zase stydím, to musím hnedka napravit. Na večírek bych jako nějaký pravý fotbalista. Z Ameriky, ne, děkuju. Mám tady ještě nějaký kafe? Jo. Mhm. Studený kafe, nádhera. Že by byl strašný. Nevím co, chtěl jsem říct metalák, ale nevím, jestli to má s metalem něco společného, asi jo, nevím. Ježiš, taky čaroděj. Ne, na party musím být úplně vladěný, protože tam budeme balit. Tam budeme nabalovat ty nejkrásnější holky ze celého Simíka. Celýho Sims. Samozřejmě. Jo, mně se líbí tady to takový, v tomhle to mít klidně na party. Takže bychom si to doma, ale jo, tohle bude na party, tohle to půjde na party. A pak jak v černým, all black. Nebo v bílém, ne, černý je lepší, černý tam sedí víc. A džíny na večírek. Jo. Ty krása, my budeme mít tak strašně moc holek. A teďka mi tady určitě pípnul Facebook. Tak počkat, to musím opravit, to se mi, ale snad se nebude opakovat. Jestli to popne ještě jednou, tak to už nějak zruším, ale to nebudu to. A barvu, jakou tady máte barvu? Ale jo, to by šlo a boty chceme jiný. Ježišmarja, kdyby to nebylo vidět tohleto, ale počkat, tak dáme třeba tady ty. A barvu. Ne, ty jsou fakt strašný. Ukažte mi všechny boty. Tohle by asi nemuselo být úplně špatný. Jo, takhle bych řekl, že můžu na večírek, co? Holk, líbil bych se vám, nevím, jestli se nějaká holka sleduje, ale určitě jo. Takže, já bych řekl, že finálová postava by vypadá takhle, respektive trochu jinak, ale to je jedno. Dejte samozřejmě oblečení na večírek. Ale jsem se sebou spokojený, jsem krásný. Úplně špica. Koukám se, jak dlouho natáčím, jak dlouho mi to trvalo. Ale o 12 minut, to akorát. Vybereme si nějakou aspiraci, tedy jako naši povahu v podstatě. Tak, bohatství, jídlo, kreativita, láska, nekalost, oblíbenost, sport, rodina, příroda, vzdělání. Tak co já bych chtěl? Nekalost? Ničemný, podle interakce ničemný smíchu. Oblíbenost docela fajn. Láska. Počat láska a lamačství. Ten to si nimi chce proskoumat terén a ryse. Tak tohle to 100% chci. Budu strašnej sučniškář. Samozřejmě sučniškář. Vlastnosti. Tak počkej, dobře, vlastnosti. Já jsem tak trochu zamyslel tím životem. vlastnosti. Sebejistý. To zní lákavě, protože já jsem za sebejistý. Veselý, vznětlivý, to rozhodně nejsem. Truhlík? What? Rád flirtuju, že bych byl romantik. Geek. Milovník umění knihom, milovník hudby. Já nehraju na hudební nástroje. Ty já nevím, co si vůbec dám. Jo, takových věcí, tak dobře, budu sebejistý. Tady to jsem přesně já. Já to si dělám jako ze strany takovýhle grimasy, ale fakt jako to vypadalo jako já, to se mi líbí. Takže, určitě budu bordelář, protože jsem bordelář. A ne, jako nejsem bordelář v tomhletom. Já jako nejsem bordelář, ale jakože bych smrděl, ale tady to jako vypadá, jakože bych neměl být cítit jako po ostatních. Nebo tady něco jako líný, protože to by asi sedělo možná víc, ale myslím, že jsem viděl tady líný.
Jo, línej, línej, tak to jsem přesně já. Nějaká negativní, dám ještě jednu pozitivní. Tak počkat, aktivní, ne. Tvořivý. Tvořivý něco dobře, snětlý, veselý, veselý, já jsem docela veselý. Jo. Ale jo, dobře, já bych tady s tím setem můžeme pracovat. Takže Kuba Jeloušek je na světě a my asi, jo, tady počkat, ještě styl chůze, nevím, jak tady šlo, myslím, že vytvořit, změnit, to bylo upravit, ne? Jo, jo, jo. Vykračování, namyšlená chůze, pohodová chůze. Tvrdácká chůze. Jako frajer. Takhle občas chodím po party domů. O, dobře, to spíš chodím spíš takhle. Energetická chůze. Vykračování. Ty opašat. Ne, ne. Pohodová chůze, já jsem pohodář, bu pohodová chůze. Jo, jel. Ale jo, to zní celá dobře. Tak počkej, já budu mladý dospělý. Teenager, mladý dospělý, dospělý, důchodce. Asi mladý dospělý. Myslím, že bych měl i pracovat, doufám. Jo, snad jo. Dobře, tak to máme asi všechno tady, takže můžeme pokračovat. Haha. Klid mě na fajfku, kde má se soulit, to k němu začnete hrát. Dobře. Jdeme hrát. Od toho jsme tady. Takže na 17 minut. Tak počkat, vybereme si místo, kde chceme bydlet. Určitě chci si postavit vlastní barák, je taky strašidelný. Posvátný močal, tak tam rozhodně bydlet nechci. Jolo. Jolo. Co tady to? Hrnčířovo bydlo. A já bych, že tady to asi nebude úplně odvěz. Tady jsem blíž k moři. Myslím teda. Pojem sem. Jo takhle, já jsem se vlastně zabral to místo. Jo jo, já jsem jenom to nahrával za kamerou, úplně to nevyšlo, tak pojeme sem v tom případě. A mám to tady furt co, že? Tutá. Tak počkat, to musím opravit. Já jsem to tak radikálně ukončil, že se mi z toho vypadla celá hra. Takže jsem si tady musel všechno naklikat znova. Vesměs by mělo být skoro všechno stejný, akorát tady jsem si zlínil změně na bordelář. Z jistých svých důvodů. Tak, vyfotíme z toho, snad se to už uloží. Tak, nádhera. A jdeme do hry. Pečeme buchty, tak jo. O. Takže máme 17 500 simoleonů. A jdeme teda sem. Ano. Hrát. Přesně tam chceme jít. No a budeme stavět. Budeme stavět jako o život. Takže to já jsem fakt fešák. Já budu mít tolik holek. Ježiši Kriste. Tak ukáž, co to máš za mobil. Takovou pixelu? To je pak nějaký iPhone S1. Uvidíme, co tam bude dělat. To prostě překlikává, to je jedno. Takže tady je naše území, tady máme tu velkou zahradu. Ježišmarja, za kolik jsem to koupil. Ještě nějaký moc velký, tady máme schránku. No. Udělat něco romantického, seznámit se s někým novým. Tak a já si myslím, že stavu baráku se nechám na kameru, nebo případně na další díl. Jo, tady by taky úvodní, jestli chcete... Oh, se ještě neznají, ukáž nějaký fešák? Neptat se, jak se má. Ukáž, ty jsi takový, jaký vypadáš docela v pohodě. Už jo. Tak já ten dokončím a to. A co to hraješ? Do Sims 4. Jo, to je Sims. No. Nejnovější. To snad není možný. Dobře, po třetí mi dovolte do pokoje, v pohodě. To je už známka toho, že to video prostě musím ukončit. Takže
Pokud chcete další video, kde budeme stavit barák a postupně budovat náš život, dejte rozhodně like nahoru, jsem chtěl říct, dejte palec nahoru, nebo to sdílejte, nebo to prostě napište do komentáře. A tady se, ježišmarja, tady se nějak schází, co mi nelíbí. Nějaká party tady. Ona přemýšlí, ne, dobře, už, teď už je to za mě, že musíme přestat. Takže se mějte fanfárově a čau.